vyčiníte za mou přednášku o kabale. Naopak, vaše závěry byly fascinující. Hodně jsem se od vás přiučil. Žák není nad učitele, píše Matouš. Matouš? Počkejte, Matouš, to mě něco říká. Není to náhodou ten, co ke Starému zákonu udělal takový ten křesťanský appendix, jak se to jmenuje, evangelium? Ano, právě ten. To je velice zábavné čtení. Zvláště o tom židovském atletovi. Já mám radši prolog od Jana. Na počátku bylo slovo, a to slovo bylo u Boha, a to slovo byl Bůh. Všechno povstalo skrze ně a bez něj nepovstalo nic, co jest. A to oni smějí citovat? Proč bych nemohl? Napsal to přece Žid. Jak to pokračuje? V něm byl život a život bylo světlo lidí. To světlo ve tmě svítí a tma je nepohltila. Nemlich tak. Jak tomu rozumíte, pane doktore? Nerozumím. Jediný způsob, jak pochopit, je cítit to. To je moudrá odpověď. Ano, ale ne z mojí hlavy. Volně cituji svatého Ignáce z Loyoli. Ne. Toho přede mnou necituji. Můžu vás zítra pozvat na kafe? Rád bych vás představil několika svým přátelům. Trum-tada. Děkujem. Nic. Ten nepřijde. Určitě nás viděl, jak se tady motáme. Přece nebude zbytek života trávit v kanálech. On vyplave. Sadím kilo, že ne. Jo? Teď to rozjedem. Chci hlídat jeho byt. Chci sledovat kryptu kostela v Karmelický. Všechny kamery, co máme, se vykašlou na křižovatky a otočí to na vchody do kanalizace. Tady je plánek. Každý policajt, ať dostane jeho fotku. Chci ho najít. Jo, pokusíme se. Se zdržku by nechtěl, Perník, ale... Policie vyhlásila celostátní pátrání po inženýru Jaroslavu Krumlovi. Podle policie...